4. A to byla v kredu, tak jako to zahrnout. Abraham, Bartoška, Čupa, Dudek, od E není nikdo. OK, čiže já si, my se teraz fakt musíme dohodnout, že zadu. My se teraz fakt musíme dohodnout na tom, že koho bude hrát Ondro, Igor aj Michal, Michal si z toho prišiel a vrátil som za chvíľu, že tu. Ale že koho budú hrát, čiže koho by v prvom kole, v prvej seznamce mohol hrát, ja neviem, Ondro. No. Dobré, koho by měl hrát Michal v té prvej? Večerníček! Mrkev. Toto je seznamka, to by to mohlo být keď ta konkrétna mrkev. Nějaká, kterou všetci poznáme. Láďa mrkev. A to je babičku. Babičku, co to? Zbožený Němcový. Babičku jsme už hráli, ale dobré. Platí věc? Babičku dáme babičku? To bude to mít jednodušší, trošku mu to zjednodušme, no. Dobře. Že to bude mít jednodušší. A Igor? Já už. Větnamce! Hej? Co? Já musím být konkrétní. No, Sandokan by mohl být. To jsme, hráli jsme to ten Mr. Wilson z to... Hráli, je to úplně jedno. Dej mu Sandokan. Dobře, Sandokan. Ale teď vybereme i to... Dobře, Sandokan. Druhé kolo. Počká, ale jako Sandokan ten náš, nebo... Jaký náš? Ten tvůj oblíbený Vietnamec se totiž jmenuje Sandokan. To si dáme kromě. Já bych dal, že originál Sandokan. Ano, dobré, Sandokan mám. A hned by potom by mohl dělat toho plavýho, toho Tomiho Tamurutu. Jak se jmenuje ten Tomiho Tamatora, tam Tamatora. Okamura, majitel cestovní kanceláře, kandidát na prezidenta. To tady nevím, to se nevím, ale prečítat. A kdo se volá? Okamura. Okamura. Tomio Okamura. Kandidát na prezidenta. Vždycky domová. No, dobře. A jediné jméno, které má na začátku OK. OK Amura vlastně. Dobře, Ondro v druhém kole, koho by mal? Ten Copperfield je dobrý podle mě. No, ne, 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 to je nefunkce. Pojďte to tam. Copperfield? A Michal? Betmena! Betmena! Sonošu! Popelka! Sonošu! Betmena! Ani slovo, ani slovo! Rata, ne. Musíš povedat ty. Ne. Ještě jsem. Já bych toho kamaráda Kota, jenže to Bina nebude vědět. Linda Pinková. Počkej, ale pojďme, aby to mali aj herecký trošku, lebo Michal hra v prvom kole bábičku, je? Čiže v prvom kole... Popelku! Viktorku, no! Dědečka? A jak je dědečka? Ne. Kdyby si dal Jožina z Bážina? Musí být postava, ne? A Jožin z Bážina je postava? To už teplá pohádka. A to může být aj pohádková postava, jasně. Ne, to může být aj pohádková postava, to je jedna, je kreslená. Ako? Obelix! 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 No, vím, ale nevím, co si... Já bych se dal, já bych se pruhovaný kaloty, to je, že jo? No, ano, ano. To je víc, jako... On měl sílu a má tu hodnu, tak se napil vždy a...
Jo, on se nenapil. Napil. On se uspat jako malé. Já uspadám. A už ho nikdy nenechali se napít. Tak jednou, když byl opravdu průse. Tak dobře, tak to bude Ondro. Ale ty by si mohl být tedy Asterix, to by bylo celkem zajímavé. A to by bylo co teda? Vytopil. A furt ho jako obviněval, že má se tou psa. Kdo? Obelix. A Obelix tvrdil, že ne, že ho nemá se tou. Vždycky ho měl sebou, někde schovat mě. Idefix. Já chci říct, že já nehádám. Co jste dostal do situace? Tak máš panoramic. Geriatrix. Ne, ale tak potřebujeme, jak to vaří, ne? Ten... Aha, dobré, dobré. Takže počkej, ještě raz. Já jsem... To neuhádám. To neuhádám. Já jsem... Nevím, jak by mu pomohl. Obelix, Asterix a třetí? Crucifix. Ježiš, že myslím, že si bylo. Co? Trezor. Cezar. Cezar. OK, čiže Cezar, koľko ste bude popletený, ono sa to, no dobre. Potrebujem ešte k Michalovi druhom kole postavu. Popelku! Kolesko! Tak to dajme toho rozpozna, toho Michal hrá geniálne. Ale dobre, dajme mňa. No ale poznám fakt, ne. No, proste. Ja vážim o tom mieste, než na hú hostu, že jo. Teletobíc! Golema! Jan Hus! Teletobíc. Paroše! Ráka, kto řekl? Jo! Jeden zákrok si pamätal. Dobre, tak Petrček. OK, a dajme teda, nech je Vilo prekvapený, keď sa tak pripravil, dáme ešte štvrté kolo. Určite, Červíci prkno! To musí byť konkrétna postava nejaká, to nemôže byť túto... Mr. Vín, dobré. MR Vín. A budeš Everbeen ty, Ondro? Začnem pri tebe. OK? Dobre. Mr. Bean? Michal bude? Ale dajme to tak, že Schwarzenberg počas toho príhovoru rátoho v parlamentu. To je vlastne to. A Igor, do Štvorice? Já bych chtěl spíš do Štvorice, protože tady ve Vrubce nebude, protože jinak to je... A myslím si, že je to jedno. No, jsme to nedávno hráli, jsem si cestu Štvorice. Jedno. Jdeme na rekord, je to jedno. Dobře, čiže Igorovi? Vojta Nejur! Jsi to viděl? On to neviděl, to byl Igor. Jaspero, to je znal. Toho Jacksperu? Dál? Piráti. Co to hovorí? A ne, Jeňu! Michael Jackson! Jacksperu. To je tam pirát. Jo, pirát. To je, ne? Depp, ne? No, dál. No. Ano, tak hej. Tak to budu čtvrtý, jako? Ano. Ano, OK, tak Jacksperu. Ideme na rekord, čiže... Tak bylo. Já ale teda zrekapitulujem, aby ste... Znamená se tam to tam. Co? Aby ste sa vedeli teda pripraviť psychicky. Tebe ešte dočo, že? Ja, dobre. Chcete byť dajte? To dajme ešte jedno kolo, ne? Takže by to dajte? To budeme takéto brz jedno, že ešte je držná vláda. Ty si si môžem ako vybrať, tak ja bych chtěl byť profesor Snape. Snape. Profesor Snape, tak to je ten z oného, z Harryho Pottera, hej? Já bych chtěl být Janek Klos, 400 a pers. To je za... Babičku. To ne? Ne, tak to je už před toho babičku.
babičku dáš jako druhou, která babičku dáš příště. To je jedna, já to vždycky řeknu, jako on to nebude slyšet, já řeknu, kdo jsem, jenom dost můžu. Dobre, ale některé by mohli dobře, že Asterix by bylo dobrý, zabili se možná, ale čo vieš? Jo, to celá se potkají, celá ne, co když bude hrát, to je furt Janka. Janek Klos, Janek Klos, 400 OPS. Dobre, tak to je poslední výběr, je váš. Janek Klos. Tam byl ještě Gustík Jelen. Ty si nevolí ten pes, Gustík. A Grigory se kašle. Se pošlu, že bych mohl já. Sedičný parku. No. On byl Gustík, já jsem Janek Klos. Gustík. A on je Grigory se kašle. A ten je stej. Tak nemáte šarika. Taky. Tak si to musíte vyberet, víš o tom, to je já jako tak, že když mě uhodne, já půjdu k tobě, tady si přišlu, že mám na výběr, půjdu se převlíct během toho, co ukládá, vrátím se, dáme mu sluchátka na vteřinu, ale až co se kašluje, tak já bych chtěl být ten klos. Právě, že tohle toho budeme moc řídit, že když... Dobré, že já tady si jako, já budu jako vtankovat, ty budeš zrovna ještě dva někde. Tak a budu v Gruzii, pravděpodobně. Ďalej prečítam ostatní, ktoré sa vytvorili, hej, čiže Ondro dnes večer až do zajtra bude hrať Michala, Copperfielda, Obelixa, Mr. Beana, profesora Snape'a a Saakašviliho. Michal bude hrať Babičku, Petra Čecha, Asterixa, Schwarzenberga a Janeka Kozel. A Igor bude hrať Sadukana, Okamuru, Cezara, Jacka Sparrowa a Gustíka. A ešte ti musíme vynájsť jednu postavu, to chále. No. Ešte jedno došlo. No ten, to tady říkali, ten... Vojta! Žičkovo! Viktor Dick, ne, tady říkali. Jo, Vojta Dick. Viktor Dick? Vojta Dick. Vojta Dick. Vojta Dick, no. Či si nemá týdne zvědět, čiže Vojta Dick, dobré. OK, máme to komplet. Máme to komplet, čiže prvá zostava by mala byť, ale ako chcete, tak si vyberte. Prvá zostava by mala byť, ty by si mal hrať Michala, ty by si mal byť Žicha hrať Babičku a Igor by mal byť Sádoka, hej? V tej prvej. Ja to ešte raz teda prísledu vysvetlím, s kým sa chalani obleču. Že vlastne... Partička vlastne je takzvaná nekonečná, tak trošička, lebo my sa budeme snažiť zahrať aj iné hry počas toho, ale neviem, čo z toho vlastne vyjde. To je to taký malý experiment a veľmi sa radujem naši na konci. Čiže uvidíme, čo z toho nakoniec vyjde. Ja len teda ešte raz zopakujem prvé kolo, aby sme sa zorientovali. Hej, máme tu Babičku, to si ešte pamätám. Ondro bude Michal a Igor bude Sandok. Tak to už je možno to prvé na 40 minút.